Stream Splash, Fun, customky. Prostě dostane, je tam třeba 60 lidí a rozhodujete do random týmu. Aha. Tak nic. Já si klidně piknu. Píči, ty vole. Já si s radostí piknu. Ten pojede na mid. No ne, vem si ho klidně, vem si ho. Jako, Ne. já si najdu něco jiného. Předem říkáme to ADTF. Kámo, Ambessa. Ty vole, tak jako ještě silnější kombo si nemohli vzít dolů, ty vole. Pojď si piknout. Já si myslím, že tam Ambessa je jungle, hele. Taky jsem Asi ano. Vojto, ne, že vole po první smrti vycákneš, vole, jo. Ne, já jsem dneska jsem dobrý. Když mě moc nebudeš píčovat, tak budu dobrý. Já budu mlčet, ale hraju, potom, vole. hraju proti Mástrovi, vole, ten týpek, Ale vole, potom, má až umřeš a zařveš do píči a mrdneš tam do stolu, a hochu, vím, kde bydlíš, tak jedu, jo? Tak jo. Tak já rozdělám flašku. Kolik by mohl být decent, nebo Gasopa. Nevím. Já tipnu small draw, já to zbytek. Za chvilku mi dojdou velíčka. Jsme si vyměnili názory. Trošku. Přijďte na farmičku, všechno bude dobrý. Dobře. Mají dvojku, Vojta, jo? Já vím, že já to vidím. Máme problém. Ambeska? Nemůžu jít do toho botu. Musím si jít clearovat. Aurora, flashing na jednom. Aha, a hit kde třeba? Nemám manu. O, já topu. Nejdu, nemůžu. Nemůžeš, hituj ho aspoň, kámo. No, teď jsem Já hitoval, nemůžu. ale já Já vím. Musel by dostat ten hit první. Já tě... Poda, že jo. Ztrácí raketu času. No, Já jsem to dobrý. posral asi. A jo, lidi. Počkej se, ještě to hitne Tavra. Jsou zpátky, jo? Asi můžu běžet. Kolik máš cooldownu, Vojto, vždycky na to dvojitý V, nebo co to je? Bacha Ambessa rebra tady. Já tě můžu movnout. Okay. Pojď to, Vojto. Jdu. Nice, pěkně. Help. To můžeme hrát. Já tě nechám coverovat. Je zahraný. Super. Ano, pojde. Ano, pane. Nice. To tě dobře haní, vole, no. Budeš tady muset zůstat asi, nebo portíš? Mě nenechá. Já se podívat na to Ambessu, jestli někdy... Pojďme podívat na mě možná, jestli půjde líp. Já jdu. Proto jsem to. Taky. Hop. Já mu dám pusinku jenom na cestu. Jo. Tak Vojto, teď už můžeš portit. Oh shit. Putím? Běžím, jsem tu. Já také hned jsem tam. Je tvoje. Já jdu farmit. Bacha Ambessa. Ambessa! Já flashnu ultinu. Dobrý. Lechtačka taková. No, mám ghosta za chvilku. Ale musím jít full clear jinak. Já mám i normální, mám tu kontrolku. Je tam hoď. Ne. Grabe. Hej, Ambessa tady. Hned to tam. Nemusel se zbát.
Chybí nám support, jo, dole. Chybí nám nami, jo? Yep. A my to top side. A to se prostě. On nebude freezovat na tu waveu. Kámo, nech toho. Beru, toho posledního. Okay. Ne. Dobrý. No, manu. Byla škoda, že Já jste šel hned běžím. do toho, do Smoldra, no, že jsi mě tam nechal. Já ji hrozně chci divenout. Bacha na to Ambesu. Ambesa bude sunbot. No, maučko. Okay. Mám jsou. OK. Mě tam reálně prodal. Mám Cčko. Ale byl. Unlucky. Tam šel úplně zbytečně. No tak. Bych chtěl movement speed, shield, všechno. Byl ven kus toho. A ta Ambessa, když má ultimu, tak co mám dělat jako vole s tím? A kámo, kdyby tě netrefila, úplně v klidu. Ty jsi byl daleko, já ti dám Ano. movement speed. Nebudem se o tom bavit, jo? No tak kámo, Já na to mám svůj názor, hotový, tečka. Já bych Já tam můžu dostal říkat, vymrdáno úplně hrozně, ochu. Já toho droka nechci moc hrát. Nemůžem toho nasusat na tom topu. Běžím. Letí ult. Letí ult. No way, já mu nedal ignite, já mám cancer, kámo. To je alfajt, to bylo na slukovačko. Ty piče, to je mrcha. Kámo, to jí nehydlo, jo. Unlucky. Každý botlane rovnou vám, jo. Dobrý, zastavilo se. tady na tom mi Vojta, jo? Ty vole, to kolik vole dostává? Dost. Vemu si blůčko, můžu? Můžete bot, A? můžete bot. Tam vlastně nikdo není. Unlock. Ty vole, dobrý moment speed. Aurora. A rada. Jumka. Už jdu. Vojto pal ult. Odpálil jsi to dobře, já jsem je tam zastunoval aspoň. Ten Smolder je tam strašně mrtvý, ne? Smolder není mrtvý, 144 creepů. Počkej. Já to musím to nějak vymyslel, jak to udělám tady. Takhle. 150. Nejsme tam. Vojto, běž. Dobrý. Smolder není mrtvý, 144 creepů. No, tak se vylosoval dobrý tým, máš na midu Mastera, na topu, teda na jungle GMK a na topu Westovský Mastera. To abych chodil vole s Akali všude vole, jen tak po junglu. Ale ten mal dá hrozně kůlas. Musím to sidestepnout. To nestihnu. Dobrý. No sus. Ambessa jde dolů. Běžem. Já jsem takový dement. Já jsem to intnul. Letí ult na to na pse. Jenom 3 kila. Tak. No to dole. Nemám. Jsem 3 týdny zpátky vole hrál proti Oskarovi. Žívej, Samu. Ty jsi jako dropl třeba 600 LP nebo? Ne, jenom jsem se dojebal, MMRko jsem hrál duo. A jo. GG. Kámen úraz. Neboj, tady s MMRko tebou. z 1200 na z 500. Je dobrý duo. Do piče. Ona skočila hrozně random špatně.
My bad. Jsem tady, boj, to neboj. GG, ta Aurora už byla u killu. No, kápu, už to play, no. Má tam ty Wolfy, nebo ne? Jako, Jo, tak já tam půjdu se podívat na něj. On se musí přijít, ne, kam by šel jinam. Jsme tady. Jo, už jde. běžím. Tak predictable, chlapci. Jo. Kam dáš? Skvěle. Mám koupit Zoinu nebo Magi, rozhodněte. Magi. Major. Že se ptám, viď. No, tak jako máš 12 jedna ptáš se, takže... Jsem to našel, Ramzi. Už má 202. Můžem no. Ty to kontestili. Máme Magis taky. Oh. Ty vole, já myslím, že ti tam půjdu a ty jsi mi vole zas uskákal někam pryč, vole. Celou dobu myslím, že tam půjdu s tebou. Já jsem jí hrozně dlouho nehrál, já jsem jí jako... Že jsem jí hrával úplně dřív, ještě před Reworkem. Ještě to má. Oh. Jo, já to sám turret agro. Dobrý. Oni to chcou vyhrát, ale. Pan Beran to přecítil. Ještě mu vezmu tu slidu. Dáme. Říkám, vytáhni si, jo. Tak. Zbytečné. Kartička. Běžím. Letí ti tam ulti? A letí ti tam heal? Má dlouhej má. Tam snokle. Ty vole, to je tak, když máme spely, vole, přes půl mapy všichni, vole. Sorry, killme. Až je pod... Jako asi jde, ne? Jo. Já jsem to myslel, ale... Počkej. Zrada. To se mi nelíbilo. Shit! Oh shit. Jsem to se trošku intnul. Mělo by actually nerfnout fontánu. Ne, pomoc. Nerefnou fontánu, vole, já co bys chtěl, aby dávalo jenom 500 rudých za vteřinu. Zachráním tě, ale umřu. To je War zase taky. Ne, já na tím Tam rozhodně. nedošáhnu. Jo, já mám ty píčko vlastně. To teď ne... Fajtíme. GG's taky. Asi blbý, viď. Ty vole, nedošáhnu, vy vždycky chodíte ty vole kilometr ode mě. Ty vole, rád bych shieldoval, ale vole vy... Hájem se spoilila. Ty vole, get me out už. A teď umřu i s tebou, vole. Házím heal teď? Druhý typ ještě není v ranži. Jako vynulo tě to, myslím si, že asi ne, viď, ty za ně. Nevím, asi jo. No. GG, to jsou outplay. Tady budem kolem toho tancovat půl dne, Vojto, běž k Baronovi Vardit, kámo, ser na to tady.
Je, hele. Dík. Já jsem to nesmajděl, abych měl smajt na to. Na Je mi to jasný, vole. Můžem. Můžem. Tak to je cringe legit. Já jsem kreten, ty vole, jsem se nechal zabít od Tavry, ty vole. Jo, počkej. Počkej, no. Oh. Sranda skončila. Já dokud jí to plně nep. No. Smolder, vole. Postava. Mějte prostě. No, to je blbý Smolder, no. To je GG. Enter backdoor, vole, od TFA. TF-ku backdoor a hotovo. Připravím to tady. Jo, mi tu seš na spray. Já? Nikdy, brácho. Ty král, to je frajer. Baron za 30. Chceme ještě barona k tomu? Jo. To bylo by to jistější, no. Já jim tam pošlu. Ty pičo, co jsem mu udělal? Letí ulti moje. No, Aha. To flušuji já, kámo. No ten Smolder, kámo, má ale toho Diego, vole. starám se o něj. Oh, ne. Musím to natajmovat. Dobrý. GG. Je dobrá hra. A z té hry bychom mohli udělat nějaký klipy pak se samem.